Fakt to bylo jedno z nejhorších výstupení jakého hráče, si pamětám, z dlouhou dobu. Jo, to byla hrozná no, tragédie, no. To bylo fakt šílené, doslova. A není schopný ho ani jednou za celý zápas obejít. On vždycky zadrobí, to vypadá, že už toho protihráče obejde, nebo že něco udělá mu a ten protihráč se bude šťourat v prdeli. A on to, on se otočí a vrátí to dozadu. No a tragicky. Je to šílený úplně, je fakt úplně v kundě. Jako reálně momentálně bych byl radši, kdyby tam hrál Pelistry nebo někdo takovej. To prostě tam reálně může hrát Elanga. No to je tak který chce 100 milionů. To je šílený úplně. Jako za 100 milionů prostě, to je, to je fakt úlet, jako je to těžký přestřel, to cena. No. no. šel jsem doleva, on šel doleva, šel jsem doprava, on šel doprava, šel jsem doleva, on šel někde na parky, či jako to bylo. <laughs> jako, to je iba moja teorie, která tak ale mi dává smysl. A čím, a čím vyřešíš to, že ho vymění za někoho jiného? No, že nemusíš platit peníze. Ahoj, vítáme vás u novýho rozkecána, je tady nový podcast a klasicky vás zdraví úderná dvojce a práža, ahoj. Ahoj. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat na, na Hero prvně, jaký tam máme témata. Na Hero Hero se pozříme na Anthonyho a na jeho výkon proti Arznale, byl to totální škandál, 100 milionový flop, aspoň zatiaľ. Pozrime sa na Chelsea, ktorá je opäť v boji o Enza Fernándeza. aspoň to rozprávajú média. Ďalej Mudrikov debut v zápase s Liverpoolom, veľmi pôsobivý, samozrejme bolo to iba 30 minút, ale myslím si, že Chelsea bude mať na čom stavak a že Mudrik je ten hráč, na ktorého sa oplatí pozerať. Ďalej Lingard vs. United, čiže typický útok bývalého hráča Manchester United na jeho bývalý klub. A potom tu máme dosť veľké množstvo otázok na Hero Hero, takže tam ešte zavítame asi do množstva tém, nemám ich vypísané ty otázky, ale tak například právě teraz odvolali Franka Lemparda, čiže aj to bude určitě tému. Takže Frankyňo Lempard. Hmm. Yes, yes, yes. A zároveň na Hero Podcasty vycházejí o pár dní dřív. Rozkecán vychází většinou o den nebo o dva dřív a ty týmový podcasty většinou vychází klidně i o čtyři dny dřív, že většinou to tam je třeba ve středu a ven to jde pátek, sobota. Takže, takže tohle, zároveň jsme teďka streamovali zápas Arsenal United, to je důvod, proč mám vyřvaný hlas. A takhle občas nějaký zápasy, takový ty větší, budeme právě tady na, na Hero streamovat. Vlastně streamoval s náma i Johnny, který, který vlastně fandí Arsenalu, že jo? takže to víme. Takže on měl radost, já jsem se trošku rozčil, ale to se děje. Takový je život, a zároveň jedeme live tady na Discordu, takže lidi nám můžou dávat otázky, a zároveň ty podcasty můžou slyšet úplně vlastně hned, protože my na, i na Discordu máme zaplou kameru, takže vlastně jedou celou dobu online. Plus tam ještě čukáme manažera, ale to je takový nepravidelný, a ale co je pravidelný, takže já tam pravidelně vyhrávám. To je jasný. Takže. Velko. To ano. máme na Hero, takže a ja budeme rádi, když se tam samozřejmě připojíte k nám na Hero, odkazy máte v popisku a velko řekni, co máme za témata na pánovi YouTubeovi. ovi uh, Tém neje velká, ale myslím si, že budou dost rozsiahle. Arsenal versus United, tam jednak rozobereme ten zápas, ale jednak nové posily, jednak které přišly do Arsenalu a které se aj rozoberají v souvislosti s Arsenalom, protože zdá sa, že Arsenal to myslí s tým útokom na titul docela vážně a už tam ide po ďalších menách. Samozrejme rozbereme aj United a výkon, či už ten Haga alebo niektorých futbalistov, okrem toho Anthonyho, ktorý bude na hýrov. Pozdeme se na Spurs, naša druhá téma, kde sa rieši Pedro Poro a rieši se nový kontrakt pre Harryho Kanea. To je čerstvá správa z dneška. Prišiel s ňou David Ornstein, takže Kane údajne chce predložiť kontrakt. No Barca depa. ja ďalej sa rieši aj to, kdo nahradí Simeoneho, keďže už aj do píše, že Simeone teda odíde. Liverpool a Bellingham plus chyba priviesť Chakpa na úkor záložníka. No a potom, neviem, či si pamätáte, ale Anthony Gordon, Luky hovorí ti to niečo. Uh, není to ten kluk, co měl jít za 60 do Chelsea v létě? Yes, tak teraz chci Everton predať. Ha, za, za pět. <laughs> <laughs> no a ještě mám tu poslednou tému. Škriňar PSG, zdá se, že je to dan deal, obrovský bonus, obrovský kontrakt, takže Milan Škriňar, here we go, za chvíli. už snad. Tak ještě Fabricio nepísal here we go, ale už ty italianské média okay. na čele s Dimarziom rozprávajú, rozprávají, že za to blíží. Hmm, já bych ještě počkal, here we go to ještě není, takže klidně velkova emoce, tady, takže, ale... A Já už ti povím here we go, tak to je here we go. <laughs> No vidíš, dostal se. Stavíme se? Nebudu, protože taky myslím, že se to stane, ale... No ne, tak potom? Se, ale zatím se to nestalo ještě. To ještě ne, ale už tak, víš, trošku jsem, Tak se pově. navábit fanoušiků slovenských. Jo, no, hmm. takže ty jsi taková vábenka. No, vábnička po slovensky. Hmm, pěkný. A jinak, jo, chtěl jsem říct jednu věc ještě k fanouškům, nebo obecně k fanouškům nějakých týmů. My jsme to dlouho neříkali, ale nedávno se nám v komentářích ozval nějaký fanoušek Atletika Madrid, takže pokud koukáš na Atletiko, tak v první řadě mě to velmi překvapuje, ale zároveň nám můžeš napsat někam na, na e-mail nebo nebo na Instagram a ideálně oběma, on, jeden z nás si to všimne a normálně si zkusíme, zkusíme tě, jakoby. Uh, no prostě zkusíme nějaký info o tom klubu, protože na Atletiku jako nikoho nemáme a bylo by to zajímavý mít i někoho na Atletiku s tím, že velko my jsme ještě chtěli oslovit toho týpka na ten Tottenham, že jo? Nevím, jestli už to dělal nebo ne. Neudělal. Jo, tak ještě jednou týpka na Tottenham, aby jsme měli i nikoho na Tottenham, protože nemáme. Takže, takže tak, to je jenom taky info k tomu a pojďme teďka na první tému, která je. Prvá téma, která je Arsenal vs. Manchester United. Arsenal zvítazil v zápase dvoch nejlepších týmov na světě právě teraz aktuálně výsledkom 3-2. Zápas to byl určitě velmi dobrý, velmi kvalitný. Bylo na čo pozerať, možno ho můžeme označit aj za jeden z nejlepších zápasov teda tejto sezóny v rámci Premier League. Co uh, hovoríš na ten průběh zápasu, na to, že vyhrál Arsenal či už Arsenalu a samozřejmě zpravdu fanoušika Manchester United. Hmm. Tak Arsenal byl lepší, to i kdyby ten zápas nevyhráli nakonec, nebo nedali toho góla, tak jsme říkali, že Arsenal byl lepší, uh, podle mě to byla zasloužená výhra. Za United bylo citelně znát, že chyběl Casemiro, ten, ten střed hřiště totální průchodák. Jako my jsme bez Casemira zase zpátky průměrný tým, což je hrozný. Ale Casemiro... Průměrný tým by dva góly asi Arsenalu nedal. Ne, tak jako samozřejmě dali jsme tam, dali jsme tam ten gol, Rashforda byl dobrý, potom taková trošku jako trošku náhodný, nebo respektive pochybě Ramsdala, ale byli jsme jednoznačně horší, jakože oproti Arsenalu. Arsenal byl za mě jednoznačně lepší v tom zápase, dominoval. Za mě hlavně v druhém polčase, já bych se možná kriticky nebol. No, je, dobře. Jako první možná... polčas byl vyrovnaný fotbal, jakože jeden tým byl lepší na loptě, ale za šance... Asi první poločas byl vyrovnanější, ale i v tom byl Arzna lepší, ale v druhé poloučení. To byla jo, to, totální dominance. Ale naprostá jo, je to dominance. Jo, to souhlasím. A, a za mě za mě jde tahle prohra i za ten Hágem. A to je po, to jako, ne, že jeho bych chtěl kritizovat. On samozřejmě dělá výbornou práci, o to nikdo nepochybuje, ale za mě od nějakých 60. minuty to byl kolotoč. My jsme se nedostali ani pomalu za půlku a nepřišlo žádný střídání, žádná změna, vlastně nic. Čekali jsme na Garnáče, který přišel v 92. minutě. Uh, a čekal už zastavu jsem. Zastavu 3-2. Jo, zastavu už 3-2. Čekal jsem prostě nějaký. Já vím, že tam těch změn se nedalo udělat moc, jo, ale minimálně uh, sundat Weghorsta, Rašforda posunout na hrod a hrát na protiútoky s tím, že uh, dát Garráča, tak to minimálně tahle změna určitě šla. Nejenom, že šla, ale i měla, měla se stát. no. Takže, Takže to bych to. S... To byla možná věc, která. nebo ne možná to byla věc, na kterou jsem jakoby měl nervy, protože jsem viděl, jak nás Arsenal tlačil, byl jednoznačně lepší. A čekal jsem právě nějakou změnu, nějakou reakci na ten průběh zápasu a ta nepřišla. bylo to vlastně poprvé, co, co ten hag na to takhle nereagoval, a poprvé, co skoro nestřídal, nebo střídal vlastně jenom jednou, takže a to střídání za mě to už, bylo dobrý. Za mě to už trošku je za tím stradajším zápasem kde Casemiro, sice nevím, nakonec dostali gol, ale vlastně Casemiro nemohl dostat žlutou kartu, vyhrávali jsme 1-0 a, a Casemiro dostal žlutou v 85. minutě. Víš, tak to se vykartoval zbytočně. Samozřejmě, že potom dostali gol zo štandardky, čiže, jakože, no nevím, či jaký kdyby tam bol, alebo nebol, nevím, či by to urobilo nějaký rozdíl, ale Minimálně bychom Kasemira pošetrili na ten zápas s tým Arsenalom. Už v tom, myslím, zápase s Crystal Palace. Mm -hmm. Čiže možno i tam trošku to ten hack zbytočně prekaučoval, ale zase možno se bál, aby jsme to nestratili. Nakonec jsme to aj tak ztratili, hej. Čiže, povím to, voda na mlin našej kritike. Ale já ja som osobně dával dole, no, v tom zápase s Crystal Palace, takže musím to povedať. Mm -hmm. No a čo se týká tohto zápasu, tak Arsenal je jednoznačně lepší na lopte, ale celkom tak, také príjemné vyjadrenie aj Thierryho a Andriho, ktorý povedal, že vlastne sledovali sme zápas týmu, ktorý už je v nejakom trojročnom procese. To je vlastně Arsenal a zápas týmu, ktorý je vlastne po ten hágom 6 mesiacov. Hmm. A on ako tam United nevyzdvihoval priamo, a tak je to z toho vycítiť. S tým, že vlastně by sme mali aj zápas v nohách s tým, s tým Crystal Palace. Uh, Arsenal mal voľno 6 dní, takže mali i času. Hrali doma, takže ako Prehrali sme, škoda toho posledného gólu, já ja bych som 2-2 bral, ale já jsem nějaký frustrovaný, sklamaný alebo niečo absolutně nebol. Dobrý zápas, Arsenal zaslužené zvíťazil, klobučík dole, x som asi bral a chcel by som pochváliť teda nejakých hráčov z Arsenalu, určite teda Zinčenka, ktorý hmm. to tam veľmi dobře motal, to treba povedať. Určitě bych som sa pochváliť Partyho, ten bol vynikajúci. Ten byl fakt vynikající a aktuálně práve teraz v tomto momente s Kasemírom možno Rodrik je to se trošku za nimi ještě, alebo možno sme už je taky trošku, že už máme toho Rodriho až pokrk, že ho velmi chválíme, tak dáme před něho nějaké jiné meno, ale párty Kasemírov 2 asi najlepší defenzivní záložníci. v této sezóně Premier League. Hmm. To treba povedať, takže párty fantastický výkon, Zinčenko fantastický výkon, Saka tiež pomotal. Takže ale hlavně ten Zinčeko jako pár, to by som chcel vyzýnul. A potom Odegaard, na něj som úplně zabudol. To no, je úplně šialený hráč v brutální forme, který tam rozdává neuvěřitelné prihrávky, Neustále běhá. Ako mne v istom smere a to už záujem častejšie připomíná De Bruyne jako... mm -hmm. Je to tak, no, je to tak. A souhlasím s tím, no. Jakože ještě když se ještě vrátím jenom k tomu, co jsi říkal trošku jako dřív, s tím, s tím, že Arzenál je v nějakém už procesu delší dobu. A to je samozřejmě pravda, mě asi nejvíc co vadilo, tak bylo, že to. že tam nebyla reakce na to střídání. Ono z mého pohledu, kdyby na to ten hák reagoval, na ten průběh zápasu, kde nás fakt jako motal a Až dýmal arzenál, tak kdyby na to ten hák jakoby reagoval nějakým střídáním, ale nevyšlo, a to střídání by prostě nakonec se nepovedlo, a v pohodě prostě by nás tlačili dál, tak bych vlastně byl hele v pohodě arzenál je dál přesně jakože v klidu. Ale to byla asi největší věc, co mě na tom frustrovalo, že tam nepřišlo, že tam nepřišla nějaká reakce, no. Takže to byla asi věc, co mě nejvíc vadila, ale obecně prostě. Uh, prohrát s Arználem není, není žádná ostuda, vedou, vedou teďka ligu, hrajou skvělou sezónu a my bojujeme teďka o, o top 4, nebo jsme tam společně s Newcastlem tam nějak o to třetí, čtvrtý místo, takže za mě jako obecně spokojenost, co se týče United, ale jak říkám, tam mě trošku vadilo tohle. A jinak Arsenal musím jako mega pochválit, ty hráče, co si říkal, ty Zinčenko, Party, Odegaard, jako masterclass, to jako to, to je brutální. No. Mě jediný, co mrzelo, tak Zinčenko prostě není tak dobrý defenzivně. A my Antonyho budeme řešit jakoby na hero, ale... A to přesně povedal i Rio Ferdinand například. Mm -hmm. Že jednoducho Anthony hrál proti Zinčenkovi, kterého jednoducho by si málo vegeť pomotať a že on to nebyl schopný. Právě, právě. No já jsem si říkal, že kdyby byl na té pravé straně někdo, kdo je silný jeden na jednoho, tak podle mě právě přes toho Zinčenka vede cesta na tu, co se týče té defenzivní stránky, no. Protože on je na míči absolutní král. Jako Zinčenko na míči, pff, a neuvěřitelný. A to je, Zinčenko je jediný hráč Arsenalu, který má volnost pohybu. Oni všichni mm. jsou jako nějakým způsobem jako na nějakých místech, ale Zinčenko běhá úplně všude. Já jsem na to čuměl, já jsem si z toho dělal prdel, že on má pozici jak Messi v Barceloně, jestli tam může dělat úplně co chce. Mm. Takže jako, Zinčenko jako velký, uh, velký shoutout, uh, odehrál jako skvělý zápas, jako on obecně hraje v téhle sezóně výborně, ale řekl bych, že tohle byl jeden z nejlepších zápasů, který letos odehrál. Mm, taky úplný, jakože plot twist, když si podívám toho Messiho, tak právě píše Kamil na Discordě, že podle Gerarda Morena, uh, Messi odmětá předložit kontrakt s PSG. Fakt? Jo. Teď už byli dohodnutý ne? No, tak byli jakože ústně dohodnutí iba. Aha. Je to taková čerstvá správa, mi to je niekto posielal na Instagrame, ale už sme mm. boli tesne pred podcastom a už som tomu nevenoval nejakú pozornosť. Fabricio ešte asi mlčí, ale Gerard Moreno s tým prišiel. No. Tak uvidíme, či to sklzne do, do, levelu Bulvár, alebo to sklzne do levelu je to real. Ty vole, je... jako Ger Gerard Moreno to útočník v areálu? <laughs> <laughs> Nie. Ok, tak nic. Je to novinár Moreno, určite počul si to meno už. Ne, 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 právě, že ne, vůbec. Já ty novináře, já znám toho Ornsteina, Dimarza a Fabricia. Já jinak novináře mm -hmm. vůbec to... Tak ten to je jakože španělský, tak na to se mm -hmm. nějako specializuje. Takže kámo, určitě máš nějaké info, napíš nám ještě o tom viacej a můžeme to nějako nějako rozobrať, no. Mm -hmm. o toho Messiho tam někde, někde vložíme. Ale pojďme zpět na toho, na ten Manchester United alebo na ten Arsenal ještě vlastně. Tak okrem toho, že vlastne Arsenal je aktuálne na prvom mieste, tak prichádza Leandro Trossard, 30 miliónov, 28 ročný krídelník, e, stal sa vlastne tretím nejdražším predajom Brightonu a Arteta o ňom povedal, že vek v jeho prípade nehrá žiadnu rolu a že vlastne mústvo dokáže absorbovať hráča, ktorý má 28 rokov a má ty správne skúsenosti, je vlastne univerzál a má správnu kvalitu. A uh, Arteta ďalej hovorí, že nemusíme kupovať iba hráčov, ktorí mají 20, 21, 22 rokov a že vlastne môžu kupovat i týchto starších hráčov, že vôbec nie v pláne, aby kupovali iba mladých hráčov. Takže to je vlastne príchod Trossarda. Okrem Trosárda přišel aj hráč. Nepýtal som sa moje polské kamošky, ako sa to vyslovuje, takže neviem. Budeme ho zatiaľ volat že Jakub. Jakub. Tak volá se Jakub Kivior. no tak tam ta výslovnost z Polska bude určitě zapeklitá, lebo to je jeden skurvený jazyk. Já, je to samozřejmě. kivior, Je to kivior jo, je to Kivior, alebo Kivi, môžeme ho nazvat. Je yes, Kivi, jasný. Kivi je vynikajúce, čiže prichádza yes, aj Kivi, vlastně to je stopé zo Spécie, 20 milionů, no a okrem Kiviho a vlastně Trosarda je ještě Arsenal v pokročilých rokovaniach s Ivanom Fresnedom, tam se ještě okay. montuje trošku i Newcastle, ale má to být vlastně nový pravý back. Mm -hmm. Takže Arsenal je celkom bomby na prestupovém trhu, povedal Ale sem. to je hodně mladý hráč, mám pocit, že je snad 18, nebo něco takovýho. Jo, to asi je pravda. Že to jako není úplně nějaký. Uh, asi to nebude do současnosti nákup, to asi se mm. hodně... No. Mě, ale Boris hrá španělskou ligu, věš? Ne, no, to jo, ale jakože je hodně mladý a Arsenal už má na pravý straně Tomiasa s Benem Whitetem. Jo, ale víme, že i Whitey, Tomiasu jsou hráči, který vykazuje stopera. Když mm -hmm. tam je teda ten Kiwi, tak možno odíde v holding? Nevím, ale těch hráčů tam budou mít jako na stopera až moc, že? Protože vím si, že je tam Saliba, Gabriel, nebo takhle, Saliba, Gabriel, teďka ten Kiwi, to už jsou tři stopeři. Plus víš, že máš tam ještě toho Whitea s Tomiasem, tak asi se neposunu, jako, že víš, že všichni na stopera asi ten Kivy taky nepřicházel jako čtvrtý, pátý stoper, no. Mm -hmm. Takže, no, nevím, bude to jako zajímavý, já si myslím, že to spíš nákup do budoucna, ale třeba ne, třeba i se chystá nějaký odchod, nebo o, s tom já jsem počítají jako na levý obeka spíš. Možná Možno o Tyrny? Možno. Tyrny out? Je to možný, je to možný, no. Fresne dá 18 rokov, ale v této sezóně už No, 10 zápasov v La Liga, no, tak to ještě nie je asi úplně mm. že level Arsenalu. No a to třeba ho koupí a nechají ho hostovať do konca sezóny. Možno dokončí sezónu, alebo dá něco v akadémii, ale to vie, možno by už aj názor do no. Zase ten pravý bek, je tam výborný wide, ale... A i ten Tomias měl se výbornou minulou sezónu, jako. Nemyslím si, že to bude mít úplně jednoduchý. A ten borec bude muset být fakt dobrý, aby hrál. Mhm. Mm hodně ale dobrý, Ale zase no. do budoucna, Newcastle to asi o něčem těž hovorí. Mm -hmm. Takže ten Fresneda, no a ale mi ten Trossard a teda Trossard a ten Kiwi, no, tak to jsou nákupy, už z Fresnedu můžeme nechat tak, či přijde, alebo nepríde, to je stále iba špekulácia. Jo. Ale čo hovoríš na Trossarda? Nepřišel přišel Mudrik, přišel Trossard, za mě, mm. ako možno to vyzně blbo, ale Ako by sa mal Arsenal naháňať zbytočně 90 miliónov 100, čo by mu dali za toho hmm. Mudrika. akurát ty bonusy boli ťažšie dosiahnutelné, tak podle mě urobili možno aj práve teraz lepší deal. Ako samozrejme Mudrik v budúcnosti možno bude lepší, mal velmi dobrý prvý ten druhý polčas s Liverpoolom, ktorý odohral skoro celý. Ale práve teraz kvalita Trossard by měla byť pred ním a za mňa Trossard zahrá na ľavo, zahra na pravo, zahra na hrote, mm. zahra second strikera, overený Premier League 20 miliónov a Chelsea, vlastne, sorry, Chelsea, Liverpool, vymenujem všetky kluby okrem Arsenalu, môže vlastne presunúť tie zdroje, tých 70 miliónov ušetrených dá sa mm. 50 minimálne, vedia vlastne rozložiť niekde inde a získali výborného hráča. Jo, takže... já, já s tím naprosto souhlasím, úplně, za mě Trossard je skvělý přestup, uh, každopádně v momentě, kdy řešili a tak se ještě Trossard nevěděl, takže ono to tak pro Arsenal hezky vyšlo, že prostě nevyšel Mudrik, ale otevřela se možnost s Trosárdem. takže ono se tak říká, že někdy musíš prostě zavřít jedny dveře, aby si ti otevřeli nový a platí to jak v životě. Tak i uh, na přestupovém trhu. Takže podle mě, kdyby Arsenal tu možnost Trossarda měl dřív, že by to, víš, že by už v prosinci věděli, že můžou podepsat Trossarda tady skoro za 25 milionů, tak si myslím, že by po něm šli i dřív a že možná by dostal přednost před Mudrikem, ale nakonec Mudrik šel do Chelsea a stejně skončili u toho Trossarda, Takže za mě velmi rozumný díl. Uh, Mudrik samozřejmě stojí hodně peněz, ale ten úvod z Liverpoolem měl velmi dobrý a, nebo odehrál nějakou půl hodinku tam, 35 minut, tak byl jako velmi dobrý, velmi zajímavý a vypadá jako hráč, Budeme který rozobrat potřebovala. Mudrika? Jo, dostanem, dostanem, OK. Ale, Ale co se týče to, dostaná... Ten prestup. Alebo jo. ten prestup Mudrika můžeme rozobrat samozřejmě. Jo. Uh, no já jenom ještě k tomu Trosárdovi, tak já si myslím, že on je právě úplně ideální hráč pro Arsenal, protože tam je hrozně moc mladých hráčů, Že Saka, Martinelli, všichni, nebo obě dvě ty křídla jsou prostě mladý, uh, Jesus taky 25, že jo, Odegaard mladý, on vlastně vši, všichni jsou jako mladí v tom Arsenalu a tam je právě ideální to, že ten Trosár může zahrát na všech těch třech postech. Že ti, nebo i teoreticky, i prostě, takže na čtyřech, no teoreticky, jo. Takže to je prostě přesně ten fotbalista, který ho potřebuješ. Protože když hraješ s tímhle systémem, tak máš top hráče, který je číslo jedna na všechny tyhle pozice. Víš, že le, mm. levý křídlo, útočník, pravý křídlo. A já vám tak chci doplnit, že 95% času hra Martina a Saka. Oni prakticky hrají nonstop. Mm -hmm. Ta jednoducho není je nějaká alternativa. Takže Arsenal potřebuje trošku. Jednak s ohledem na zvyšok sezóny, ale jednak aj s ohledem na další uh, sezónu, keďže už ich hráta jako skoro istého účastníka Ligy majstrov, mm -hmm. potřebují rozšířit káder. Výrazně. Takže to bude velmi rušné v tam Záluhu budou muset riešiť. právě i tu obranu možno nějak rozšířit. ľavého beka, tam Zinčenko nemůže hrávat pravidelně. Takže oni musí myslet, že týmto štýlom do další sezóny a prostě Trossard, vynikající nákup na rozšíření. Hráč, který může hrát v základě, může jít prvý z lavičky. Problémy, no, tak v rajtoně problémy robil, ale tak tam se něco pohádal s trenérem, tak to, to se může pohádat každý s každým, zase nemusím ho teraz úplně odsudit, že je kretén. Já ale... si myslím, že to bylo čistě jako, uh, možná, že to udělali schválně. Víš, že si chtěl prostě vydupat ten přestup. Takže bych se ani nedivil tomu, kdyby to bylo uh, tím stylem, že, hele, udělám nějaký disciplinární prohřešek, trenér pravděpodobně uh, mě potrestá a já se urazím a jakože chci přestoupit. A, a on prostě mm. díky tomu přestoupilo půl roku dřív. Já si vůbec nemyslím, že on by byl problémový hráč. Mm. Takže přichází Roshart, Kivi, Kiwi, možná možno Fresneda, no a mezičasem na Mai. Uh, doplnil vlastně Kamil tu správu s tým Lionelom Messi, tak je to aktuálne, tak můžeme to asi rozobrať. Kamil uh, nám píše, Messi nemá v úmysle prodloužit zmluvu s že FC Barcelona okamžitě začíná pracovat na jeho návrate, a existuje čo len jedna jednoprocentná šance a Barcelona se pokusí četko všechno, aby priviedla Messi zpět. Uh, to vlastně písal ten Gerard Romero. Já uh, jsem ja povedal tedy Moreno, ne? Jo. jo, Romero, sorry. A Lionel Messi nemá v úmysle obnovit zmluvu s PSG, že na MS změnilo jeho názor, neznamená to však, že určitě přijde do Barcelony. To napísal on. V čem zajímalo, proč to změnilo jeho názor? Bo, lebo vlastně ještě před finále išlo, že jste prodloužit. Dokonce že aj po finále písal Je po finále právě, no? Ten je zvláštní to. Bylo. Ako stále to můžeme považovat ještě za nějakou káčicu výstrel, taký len hmm. do tmy. Ale je to také zaujímavé, že zrazu to z ničeho nič přišlo. No, já jsem zvedavý, že co ty najedliště dní. Jako já taky, ale jako z pohledu Messiho kariéry si myslím, že by právě bylo lepší zůstat v Paříži. Protože kdyby vyhrál tam Ligu mistrů, což ta šance je velká. Tak to může vyhrát ještě i teda, víš. Já, no jasně, já, jasně může, no. Mhm. Ne, mám, myslím pa... si, že pro jeho kariéru, on už teďka je GOAT, jako jo, ale pro jeho kariéru to takový další ten úplně, že... No, no. Víš, že teďka mu ještě někdo furt může říct, já vím, že to je debilní, ale třeba včera to kluci z Reálu říkali, že jo, co jsme měli jako na Hero podcast, nebo ta bonusá verze na Hero, tak říkali, že preferují Ronáda, vím, prostě fandí Reálu, OK, nebylo to jako tak objektivní, ale... Uh, ten důvod tam byl, že, že Messi to nebyl tak pro... nebo že to nedokázal ve víc ligách. A to, že vyhrál francouzskou Ligue van, tak to je reálně každému upíčino.. no. Mm. Jako to je reálně naprostá samozřejmě, že to musí vyhrát, no. Takže tím jako nechci říct, nechci nějak snižovat Messiho, pro mě je pořád Messi jako nejlepší fotbalista historie, jak už jsem to jako říkal, že poslední prostě rok to jako by za mě už jasně předal na jeho stranu, ale myslím si, že je úplně takovým těm nejvíc zarytým fanouškům by byl ten poslední, ten poslední hřebíček. A uh, já si myslím, nevíc, si že zemství. právě taky ty mladší fanoušikové a podobně oni vždycky pojdu uh, možná i ne, tak jako že tu svoju melodiu, protože tak se nevěděl toho odosobnit, nasleduju toho svého vodcu v chápeš. Mm -hmm. Ale na druhou stranu nám píše Pavlis, že Romero je showman, který má dobré zdroje, ale je hrozně pohádkovej. Takže tam asi ještě trošku musíme počkat, jak se to vykrystalizuje. Každopádně bude se no. o tom písať, bude se to asi řešit. Mm. A... Bude to zajímavé, no? Mm. Jako pro mě to bude aktuální v momentě, kdy to začne sdílet Fabricio. Zatím tam Fabricio nic nedal, takže zatím klid, ale uvidíme, no? Mm. Začal klid, no, takže... No kdo většinou máme si připraví nějakou další takuto. Oh, bylo by to, to šok. Kámo, aby neskončil v City nakonec. <laughs> ne, neskončí v City. To je vla no. Už teraz jdou reči, že vlastně uh, City uh, je horší mužstvo, taktika, Haaland. Mimochodom, včera Johnny vytáhl statistiku, no. že City dalo teraz ty vole, si nepamatám, či o dva góly více, alebo menej, alebo tři. Hmm. Ako v minulej sezóne bez Haalanda. To je dosť zaujímavé mimochodom. Mm -hmm. Víš, že keď tam bol Haaland, tak jednoducho, že to dělili a teraz, keď tam je Haaland, tak to je to centralizované. Jo. Ale že suma sumárov dali, myslím, že povedal viacej gólov. Aha. Dokonca. Veľmi zaujímavé. A ty by si chcel Messiho do City? Alebo odporučil by si jim ho? Hmm? A v něco hovoríš, tak já nepočujem? No, právě, že nesem nic neřekl ještě. Jako já... já? Dobré. Ty vole, nevím, jakože... Alebo jako jasné, že bychom chtěl bych mě si ho v Premier League. A to, je, to je tutovka, lebo a no, asi bychom čakal bychom City, tak, no, že no. chcem ho vidět. Tak to je jasné, najťažší lig je na světě, ale mm. když se na to pozeráš čisto z poradu fanoušika, City, alebo nějakého neutrálného, <coughs> objektívného... <coughs> <coughs> prostě Messi v City. Ano, nie. No, jako právě nemůžu říct, že ne, takže asi spíš jo. Zároveň jako takhle. Ne, vysloveně se nepřikládním ani k tomu, že jo, ani k tomu, že ne. Ale já prostě já nevím, já si myslím, že on pod Guardiolou, uh, že by to bylo zase kombo jako prase, no. To by bylo, no. Ako City by se průběhu dvou roků strašně změnilo. No to extrémně, no, jako byly by víc na ty individuality. Já si už tam Haaland, je tam Kevin, no. no puf. Hlavně Haaland teraz prebral tu individualitu. Lebo hmm. právě to je to, že teď myšlenka, že doteraz bylo si taky, že bylo tam veľa hráčů, hmm. ale když si povedal si ty, nevybavil si si vysloveně iba jedného hráča. Ako samozřejmě, někdo povedal Kevin, někdo povedal ten, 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 a teraz keď city, no, když povíš si ty, no, řekli. A předtím všichni řekli Kevin. Myslíš, ale až tak jednoznačně. Já kdo by, jako by řekl jinýho zase ty hráče než Kevina, jako nikdo. No, nevím. Tak jako, nevím, koho bys řekl ty? Ne, někdo možná podal Foden. F Bernardo. Jako mám, můžeš mít rád ty hráče, ale Kevin, jakože, dlouhodobě jako jednoznačně, jako číslo. Ale teda mi to přijde víc také centralizované. Jo, toho, teď je to úplně a... teď je to úplně Haaland. Prostě no, vlastně je to, je to Haaland, jasný no. Haaland, víš. Hmm. A přišel pri, by tam Messi, další velká individualita. Ale za na druhou stranu možno právě i Guardiola, jak by teda na ten úspěch, už sám povedal, že už nevyhrá ligu, tak možno právě skončí nějaký dalšího cyklus a že vlastně prejde do toho, že idem to mužstvo Protože on má také ty cykly, že hrám to takto, potom úplně prekopím svůj štýl a takto, hmm. věci, že možno... Tak teď ho vlastně překopal jako v létě tím Haalandem, že jo? No překopal, ho až tak zásadně jako kedysi. Za mě jo. Za mě to je teda obrovská jako změna toho, jak hraje si ty, no. Ty vole, toho Messiho. Ale co mi teda napadlo je že možno aj Messi je tak prostě v takom, poviem to, hype, laufe, že prostě ty ten majstřel světa, Hmm. A už je taky, že už má nič nezastavit, že oh. že už jsem dokázal všetko, že tak můžeme jít do té Premier League. Jako, jako to, to bych třeba pochopil, kdybych chtěl jít do té Premier League a, a konkrétně asi jenom do City, žádný ným by nedával asi. smysl. Tak možno to Bailey mu dá 8 roční kontrakt, zamortizuje. No asi jako kdyby šel do Chelsea, kámo, tak to by bylo blázen, no. Ne, tak to byl skoro humor, jako. No, jako za mě, za mě pokud tom bude, to za mě to úplně humor nebyl, protože v momentě kdyby byl free, tak by podle mě po něm šel, že jo. Tak já že by šel, ale jak uh, píše Matěj go, Messi, Chelsea 2035, kontrakt samozřejmě, uh, za mě to je iba City, nikto jiný. Jo, jako za mě taky. City Barcelona jsou jenom dvě mužstva. Snad to nebude to Miami, ty vole, to bych měl nervy, kdyby odešel pryč z Evropy. To bylo na hovno, jak chci, chci vidět hrát. Kam já bych ho chtěl vidět v té Premier League? Asi jo, jako určitě jo, protože prostě v Paříži se nebudeš koukat na francouzskou ligu, tě nebaví. Já bych ho chtěl vidět v Premier League, no, protože takhle se na ní podíváš jenom v mistrů. Mm. Já bych ho chtěl vidět každý týden prostě v Premier League a vidět, jak to. Mbappé do United, Messi do City. Let's go, here we go. Ty jo, ta Paríž, víš, ty vole, hm? Paří, že má Neymara, potřebuje nějakého tanečníka. No, tak někoho by samozřejmě koupili, to je jasné, ale... Mm. Ty vole, jakože keby mal tento Gerard Romero, sorry, ne Moreno, uh, akože pravdu, a nebolo by to i také pohádkové, tak ty vole, si v tom City. To by mě mm. zaujímalo, že čo by na to povedal Liam, alebo další fanúčikovia City, Dan a podobně. Mm. A jako bylo že by to mega bylo... zajímavý, mega zajímavý, že jo. Kámo, support Messi, KDB na Haalanda. S... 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 <laughs> to je ano. Ta špína norská jedna. Koliko by tam dala gólu? Už si. teda za 50 -ku. Ne, asi. No asi. Ty Yes, like... let's go. Messi 2023. Yes, jak říkám, Messi, Messi do City, Mbappé do United. Mm. Here we go. Otázka, koho koupí Bailey, no. A tak nevadí. No možná do toho Neymara. <laughs> no asi. A Liverpool kúpi dalšího útočníka. Jo, tak načo záložníku? No jasný, mají tam Milnera. Kamil nás ještě uh, zásobuje dalšími týmito špekuláciami v souvislosti s mesím. Ty pičo. Arábie, že po 400 milionů... Ty 400 milionů euro ročně. Kámo! Víš proč? Kvůli Ronaldovi, Saudská Arábia, no. to je vlastně ten Al-Hilal no. a ten Al-Nasr. Aha. A už v letě chcel Al-Hilal Ronalda. No ale oni by ho mohli chtít až, oni by ho mohli kopit až v létě. Oni ho nemohli kopit teďka v zimě, přivést. Ano, ale len to vravím, že to jsou dva prostě rivali, dva nejlepší kluby v Saudské Arabii. Hmm. A teraz si predstav, že ten Al Hilal už cel toho Ronska v letě. Nekupili hmm. ho. Neudyšil tam. A teraz oni sami cítí, že prostě ty píču, tak oni ty... Nech jsem už nedávám je tak veľa. Že oni koupili Ronalda... Skrvený mrtky! Yeah. Že oni koupili toho Uh, Ronaldo, víš, a teraz ten Al Hilal nie je tak v popředí. každý si ten Al Nasr. Mm -hmm. A teraz si predstav toho Sheik'a, že pově, ty pičo, oni Ronaldo, tak víme si ho, jeb 400 milionů. Ty pičo, vem si, že mu do 400 <laughs> milionů <laughs> euročně. ročně. <laughs> a, a, ten Mbappé je na, na to, ten, ten, Ronaldo úplně nasratý, víš, ty vole. <laughs> jo, kámo, ten by byl úplně v prdeli, ten Ronaldo, jako z tohohle si vím, že on odešel kvůli tomu a i v tomhle by ho si překonal, dostal by ještě dvojnásobek. To, no. to, to podle mě bylo jako on by se podle mě vrátil zpátky do Evropy. <laughs> tak jako Ronaldo, já to fakt myslím vážně, já si myslím, že by se vrátil, by se na to vysvěl. A ten Ronaldo, víš, no tak já mám 39 a stále drtím v Evropě a Messi utěká do Saudské Arábie. <laughs> <laughs> ne, asi ty vole. Ale víš si to, akože, hmm. Nemyslíš, že jsou toho šejkově schopní? Že jo, prostě jsou, takto si jsou, určitě jsou. Jako, jako jednoznačně. ego, ale jako no, to jedno, povedať, no, vie, že... Ty vole, jako jednoznačně. A kdo to líp chápe než Ronaldo? No. Jako, určitě ty, je jo, to možný, ty... to jsem jako přesvědčený, že to je. To by bylo, ale veš, první by to bylo jaký deal, že vlastně Saudská Arábia by vlastně znovu urobila vlastně to derby, že Roncek versus jo. Messi v ich krajině za dva největší kluby, které jsou rivali. Daj, no, zemí, no. To je napísané, To napísané normálně, to se musí udělat. No a já nechci, aby to ale stalo, chci ještě mě Já ani já nechci, aby se udělalo, ale kámo, mě by fakt neprekvapilo, jako píše Kamil, že by tam prostě drblíme si mu raketu. Už jen koumě... z toho důvodu, už jen no, z jasně. toho trucu, že prostě oni mají Ronalda, tak by si ho. No a oni schválně by mu dali ještě dvojnásobek, já si myslím, že schválně by mu ty prachy dali víc. Jo, jasné, kámo, že to by se prachy vůbec nejde, že jo. No jasně. No oni, a oni schválně by mu 400, aby měl přesně dvojnásobek, že jo? <laughs> tak to bude ulet kamarád. Jako jo, no. Já jako takhle, já aspoň, co já doufám, tak já doufám, že když už tam koupili Ronalda, že fakt budou následovat další hráči. A tím nemyslím, že by tam měli kupa další hráče, kterým je prostě 38, ale že prostě zkvalitní obecně ten tým. Víš, že tam přijde třeba ten na vás nebo někdo takový, že prostě ten tým aspoň pro toho Ronska bude. Uh, no, aby to, aby to bylo nějakým způsobem tam větší prostě kvalita, no. Mhm. Mm mu no, tam kamarátu, no. No? Jo, a aby třeba, protože já nevím, ona, jak bude ta ta Liga Mistru, tak tam se můžou dostat i ten Al-Nasr, nebo ne? Kde? Myslím, no, myslím nějaký ten pohár, co je v létě, že tam jsou nějak ty kluby celého světa. světa klubou. No, tam se může dostat Al Nasser, ne? Jo, tak keď vyhrají tu svoju saudsko arabskou ligu majestrů, a kde teda jsou, tu, vlastně tu, oni hrají Azijsku, myslím. Asi Azijskou, no. A kdyby hrají Azijsku, tak asi jo, no. Ale tak já to nesledujeme, nevím s kým tam super je. Já, já taky, vůbec, taky vůbec, taky vůbec ale konkurencí. bylo by to hustý, chtěl bych vidět Roncka. Jako kvůli Ronaldovi bych se koukal na, ty, na to mistrovství z těch klubů. Těch Nebo takhle, já bych se na to koukal jako tak jako tak, ale uh, kvůli Ronaldovi bych si pustil ty zápasy toho. Ale nastala zajímalo by mě, víš, že prostě nevím, Ligu mistrů vyhraje kdo, třeba Real klasicky, tak prostě Ronska tam vidíte, jak tam naskakuje na centry proti Realu. Hmm. jo? Uvidíme, by jako, jako sa vyvinou ty špekulácie v nejbližších dňoch, ale ty ako zviděť těchto dvoch Saudské Soudské Arábii takéto také to platy, tak to je by bylo ty píčo hej. Nezmysel, doslova nezmysel. Hmm. Hele já jsem se teďka, on teďka hrál ten Al Nasr z Paříží, ne? Jo. On taky jako přátelák jenom, že jo, ale teďka s pojďme podívám, jak to dopadlo, že nevím. Jo, ale to byl spojený tým toho Al Hilalu s Al Nasrem. Ano. Je Roncek dva góly. Jo. Jeden tam dával po chybe Ramosa, obrovské chybe, a jeden tam dával z penalty. Jo. Co ty sestavy? staví? No, ty pičo, no má dobrá sestava, poříš, akorát Bernal v 35. minuta redka, no. Mhm, jo. Ty vole, Al Vsary. legenda moje Fifi. Ty vole. Hustý, hmm. hustý, hustý. Hmm. Jako samozřejmě, byl to přátelák, takže jako motivace pro tak Paříž. Nemá výpovědnou hmm. hodnotu. No, nemá, nemá, ale. Ale i tak jsem rád, že tam Roncek pustil dva góly Paříži. Hmm. Asi jo. Hmm. Takže Messi, Al Hilal 2023. Pič. 400 bylo milionů by... na stůl. Dovidenia. Bylo by to, epický. Epický bylo by to by epické. Epický by to bylo. No? Mm. Mm. Kámo, ale poro... kámo, ale no. počkej, já, a teď si věm, že kdyby vzali a dali Guardiolovi love. Ne, to by nešel. Ale víš, kámo, to spojení. A Mourinho by šel do Al-Nasru. <laughs> kámo. To už že moc taky ten tot Belly style, víš, že FIFA. Jo, kámo, existuje ten belly, proč, proč bych nemohl snít i já, když může ten belly. to je pravda, no. Jo. Ty vole, to by byla k svině. Že Mourinho Ronaldo versus Guardiola Messi. Ano, <laughs> <laughs> a prostě Al Hilal a Al Nastad urobí a prostě Real Barca 2012 yes, je, a yes, budou si tam děkají, Yes. yes. Kupí tu z Japonska. No. Mm. Ale ne, tak ono by stačilo jenom tyhle a okolo nich tam postavit nějaký jako mladší, že jo? Mm -hmm. Ale ty vole, granulost, co chceš? A bylo by to El... To bylo El Kašiko, El Kešiko. El Kešiko, no. Mm. El Kešikové stylu. Jo. No, ty to tady se nevzdává na podpis uh, Pedra Pora. Údajně tam je teda 40 milionů alebo nič, to je vlastně stanovisko uh, Sportingu to je vlastně výkupka, to je prvá věc a druhá věc vlastně souvisí i s tým, že podle Ornsteina e, cílem Harryho Kanea je ostať v, Tottenham a úspět. v Tottenhamu a uspět s Totenhemo. Harry Kane se má údajně zamerať na pomoc klubu zpět do prvnej štvorky a postup v Ligě majstrov a FKP. E, zatiaľ žádný spěch s řešením jeho budoucnosti, e, pokud ale spôr zahájí jednání o nové smlouvě, bude otevřený podpisu. To jsou zprávy dnešné je od Ornstejna. Prostě. Je blázen, ne, to bylo reálně je blázen. Ne, Zabije si kariéru, on tam nikdy nic nevyhraje. I teď mají Conteho. Conte je brutálně úspěšný trenér, ale kámo, víš, co já hlavně nechápu? Já nechápu to, že kdyby Tottenham aspoň investoval, víš, že kdyby to bylo takový, že OK, jsme, jsme jenom Tottenham, ale uh, máme Conteho, ale podepisujeme hráče, ale i sám Conte říká, že prostě tam nejsou jako ambice a že nejsou peníze na další, uh, na další přestupy. A jak chceš vyhrát ligu, když do toho nebudeš investovat? To není možný s tímhle současně, jak tam hraje Lenglet, ty vole. Mm -hmm. Oni se můžou dostat do top 4. A co? A co jako? Tak to vlastně Konte povedal v tom rozhovore, před když by to rozbral týden dozadu, alebo do Já, dva. Já myslím, že to bylo týden zpátky. No. Že vlastně Konte sám povedal, že Fanoušikové z Pursy zaslouží to nejlepší, ale možno že nejlepší je vlastně být čtvrtým. Jo. že že to, také veci typové konte, Conte, ktorý vždycky chce být najlepší, tak to jednak to asi aj pro něho stráca atraktivitu, že vidí, že on už viac tomu klubu nedokáže ho dovzdať. Mm. Respektive, že ani on ich nedokáže posunúť vyššie. A mm. to so, k tomu som práve smeroval, že jednak ako ty vidíš rozhodnutie Pedra Pora, že ak by teda pristála ponuka, to ten Hemu tých 45, šiel by si do Spurs, ak vie, že ten Antonio Conte zrejme odjde já osobně být Pedrem Porem tak ne, protože mně je jasný, že ten borec dostane nabídky 100% z více klubů. To určitě nebude Spurs nebo nikdo. Ten, jako ten, týpek bude mít určitě, samozřejmě, ty peníze jsou jako hodně, 45 milionů je hodně, Barsa by ho chtěla, ale určitě za ní nedá 45 milionů. A takhle otázka, víš, jako že koupí ho někdo v létě? Ono je jistý, že třeba za rok by ho někdo koupil. A teďka otázka, chce to riskovat, že bude další rok ve Sportingu a třeba až za rok ho někdo koupí, až bude mít problémy s pravým bekem? To je otázka, jestli on do něčeho podobného jako chce jít, no. To je, to je otázka, no. Já, ale já vlastně nevím, on je to jako složitý, protože on buď si teďka může zajistit přestup do Tottenhamu, čímž je zajištěný jako úplně fakt, že finančně a zároveň bude hrát ve kvalitním klubu v nejlepší leze na světě a záleží, nakolik kolik podepíše. No. Když prostě tam podepíše letý kontrakt, tak je to blbý, ještě nejde do čeho na 15 let. Mm -hmm. Takže... Nevím, no, jako... Ono jako těžko by se to odmítalo, no. To jedině, hele, asi bych potřeboval být uh, Pedrem Porem, tak bych potřeboval být aspoň v kontaktu s nějakýma těma klubama, který by řekli: Hele, v létě o tebe budeme mít pravděpodobně zájem. Mm. A asi by mi tohle stačilo. Ale kdyby bylo úplný ticho od těch ostatních klubů, a jediný, kdo by mě chtěl, je Barcelona, která by mu stejně snížila plat po dva měsíce, po tom, co by přišel, tak to. A 45, není asi. já si na něj nebudu? No, nebudou na něj mít 45, to je fakt hodně, jako. A Sporting ho za nepusím, že nemají důvod to za pouštět. Mm. Takže. Takže tak, no já nevím, jestli bych tam šel. Jako hmm. úplný, úplný ideál by samozřejmě by tam byl jít pro Pedra Pora, ale podepsat třeba tří letou smlouvu. Alebo tam má nějakou opci. Nebo, nebo tam mít opci, no. Mít alebo prostě... to prostě... až v momentě, kokos, fakt věří, že ten konte ostane. Lebo já osobně, když jsem hmm. fotbalista, futbalista, mě by asi lákalo hrať pod kontem. Uh... Víš, že prostě, komu bys si se podpísal radši? Spurs s Nuno Espiritom Stantom alebo Spurs s Kontem? A tak jednoznačně, tak tady Víš. není o čem, ale podepsal by si se Spurs nebo radši Chelsea? No já určitě radši Chelsea teda. Samozřejmě to už je druhá věc. ale já hmm. se vám o tom Spurs, že Spurs pro mě by i aj teraz atraktivné pro těch hráčů, ale skrz Konteho. Hmm. Skrz Skrz ne. No, jako... Jako jo, ale já nevím, já prostě. Já bych do toho Spurs asi by tým pravděpodobně nešel. A oni by neakceptovali tyhle podmínky. Víš, že za kolik by musela být ta výkupka, když ho kopí za 45. Ta výkupka by byla 80 třeba. 80, no. no. To ti dá 80 za pravého no. beka, no. Právě nikdo. Právě že nikdo a to už i nemá smysl mít tu výkupku. Hmm. To je. To je právě. No, to je blbý no. Ale jako jedině krátkodobá smlouva, no. Prostě podepsal smlouvu na tři roky. Hmm. Protože být tam tři roky, tak ty tam odehraješ dvě sezóny a pak tě pak stejně musí prodat. No. Ale jenom, že do toho zase nepůjde totném, protože by podepisovali hráče za tři roky, že jo. Takhle mladýho, myslím. No. Je to pravda. Amortizace, a 20 no. milionový odpis ročně, no. Hmm. Práve, Ka práve, práve. Každopádne v súvislosti s Tottenhamom sa ešte hovorí o, o, tom, že vlastne Tottenham chce na hostovanie Nikolu Zaniola s opciou na, na prestup, s tým ale, že jednak už to potvrdil aj Jose Mourinho, že Zaniolo požiadalo odchod, uh -huh. ale tam vlastně ještě byl dodatok, že oni chcú iba trvalý odchod uh -huh. a aj samotný Mourinho vlastně povedal, že Sice požadalo odchod, ale že je dost velká šance, že je ostane ještě. Mm -hmm. Právě kvůli tým podmínkám, které ASG zřejmě neakceptuje. No jasně, ale taky na druhou stranu prostě kluby z Premier League mají peníze. A v Římě to moc dobře ví, tak pro ně je to hostování jasný. Oni prostě si toho hráče chtějí vyzkoušet. Jo, ale... to je prostě typická talianská cesta Paratičího, že vezmeme na hostování jo. s opciou. No jasně. Věš, typické port, uh, v italiansku. Protože oni se ho chtějí prostě vyzkoušet no a pak řeknou OK, berem tě, nebo OK, neberem tě. Ale proč by Řím měl poštět jednoho ze svých nejlepších hráčů někam hostovat? Jo no. To je prostě blbost úplná. Ako němčí z nejlepších, no těž tento rok za Nilo Ne, to ne že, ne že, by úplně to ničil, ale určitě patří k tomu... Jako nejzajímavějšímu no. vás. Tak, a no. anebo co se týče nějakého renomé, tak jako k největším hvězdám, takhle to řeknu. Jo, no. Inak v súvislosti s tým práve sa hovorí o Ziešovi do Ice hmm. A možno aj to je dôvod, prečo teda, že my kupíme Zieša, lebo vieme, že Chelsea ho bude chce tiež iba predať. Mm -hmm. Tak oni logicky chcú predať Zaniola. Vlastne vlastně zarobia no, peníze peniaze na Zaniolovi, ale kúpia za neho Zieša. No za půlku, no. No, toto je vlastne možno aj to, na čo sa čaká. Že vlastne... Ano, dáme vám Zaniola, ak my dostaneme Zješ a dá nám peníze na stůl a my ich obratom pošleme do Chelsea. Jo. Alebo jich pošli keď do Chelsea rovno za nás. <laughs> no já se celý rychlý proces. Jo a člověk na toho Kanea ještě, lebo tam je to rychlo preskočili? Uh, a na co se ptáš teďka? No že vlastně chce ostať, to, to jednou veto, baň jako rozobrali, či se mi to zdá? Ne, tak já jsem tam o tom jako mluvil, že mi to jako nedává smysl, no ale... Nevím, Budíš, mas, no asi... nevím, jako smysl mi to vůbec nedává, nikdy tam nic nevyhraje, co tam jako bude dělat, vyhraje. Mně takhle, mně by mnohem větší prostě smysl dávalo, kdyby šel v rámci, v rámci já vím, že do čeho z nepustí, protože je to blízký rival, ale jako upřímně já to neříkám jako fanoušek United, ale United mají mnohonásobně větší ambice než Tottenham. Finance, ambice, všechno. A United jako má reálnou šanci vyhrát titul. Bez něj, nevím, ale s ním je to zase blíž a reálně fakt United, když ucítí tu šanci, tak tam mu nakoupí ty hráče, tam mu nakoupí fakt top fotbalisty. Nebojí se investovat. ale se v Tottenhamu nikdy nestane. Já vím, že třeba Antony minimálně zatím nevyšel jako fotbalista, ale United se nebojí tady pustit 100 míčů za hráče a neví, a oni jsou ochotní to pustit za někoho dalšího. To Tottenham mm -hmm. prostě neudělá tohle. Mm koupí dalšího který samozřejmě hraje skvěle, ale kde se ženeš takhle, jako, že ještě zase klasicky na hostování a za nějakých 30 milionů, že jo. Mm -hmm. Jako to, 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 to nevím, hrozně prováhal toho Trossarda, ale brutálně, jako. To, Přulasím. to je, to oni po něm měli jít jako okamžitě, no. Na druhou stranu, kdyby se rozmýšlel, tak jasně, že půjdeš radši do arzenálu, jo, to je jako, si těžko půjdeš, půjdeš do, do Tottenhamu. No. Tak reálně Trossard může vyhrát titul, víš, ne, v první sezóně. No právě, právě. Tak nejseš blázen, aby si šel do Tottenhamu, když máš jít do Arsenalu, že jo. Barcelona oficiálně potvrdila odchod Depaja do Atletika Madrid mm, za 3 miliony eur plus 1 milion, 1 milion eur v bonusoch. A tam se vlastně ještě i vzpomíná nějaká opce na kupu Karaska, Uh, je že to je tam 20 milionů euro, uh, za 20 milionů euro můžou v létě koupit karaska. A to je, je to ofiko? Jo, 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 no, fabríci to sdílejí jako ofiko informací, že pro mě je to ofiko. Uh -huh. Je okay. tam prostě obce 20 milionů euro, že pokud chtějí, tak můžou koupit karaska. Teď si nejsem jistý, jestli to platí jenom teďka v létě, nebo i na to příští léto, to si nejsem jistý. Uh -huh. Takže... Ale není to závazné. Ne, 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 je to možnost. Uh -huh. Není to závazná obce, je to možnost, že můžou pokud budou chtít za 20 milionů euro. Velmi zvláštní situace, já také jsem ještě něco nepočul, popravdě. Taky ne, taky ne a upřímně... No ten Karasko celkom namotivovaný musí být. No to jo, ale co by tam dělal Karasko jako Barco? Nějak kam by ho vlastně hráli? Nevím, mě to volá jako... asi na beka jedině. to asi ne, tak on hraje ve, wingbacko... ve... ve wingbackovi jako beka, ale i v tom wingbackovi je hodně ofenzivní. Jako. Ako, jako já se to A pek je neči. blbost, hlavně tam je balde, že jo? No jasné. Nevím, mě to jako třeba zrovna konkrétně, on mě vůbec nedává smysl, proč by ho Barsa vlastně měla chtít. Jako z jeho strany je to jasný, on by určitě chtěl. Ale proč by ho měla chtít Barsa? Hmm. Starší hráč, ničím extra úplně jako výjimečný. Oproti, no to je pravda, ale víš, že oproti těm hráčům, co oni už tam mají, tak není nějak výjimečný, rozdílový. No vůbec ne. Nevím, jako za mě zvláštní, hodně zvláštní. Co se týče jako toho Depaye, tak to dává smysl. Týpek by tam nehrál vůbec. V létě mu stejně končí smlouva, takže aspoň ale pro Barsu podle mě i ty 3 miliony dobrý. Jo, tak to je také, že no tak dejte nám 3, no dobré. Jako hm. bylo by prdel, kdyby se Depay úplně že nezmyselně chytil a prostě začal by tam dávat góly. Sice atleti asi uh, ligu už nevyhrají, ale chápeš, že byla by to jazda, kdyby jim tam poslali dalšího hráče za směšné peníze. No, ale který by to tam se úplně... nestane, kam Depay Depaj nebude zářit, jako, tím jsem si jistý. Že myslíš, že to prostě nevidíš, že? Griezmann, Depay... Já neříkám, že Depay nemůže hrát, ale nevěřím tomu, že Depay by měl být nějaký extra Tahoun, který prostě ne, nevěřím, že to bude situace Suárez, že tam prostě dá 20 gólů, to je za mě úplně. Tak v Lyoně bol. Čím je dával dávat na úroveň Atletika Madrid, ale chápeš, jakože... Já vím, já mu jako moc nevěřím tomu Depayovi, ani tam. Je mi jasný, že tu pozici tam bude mít lepší, ale já, já upřímně mu tam nevěřím, no. Tak budeme. Ty stejně asi není hvězda číslo jedna, to je asi stále Griezmann, který hra výborně mm. po těch majstrovstvách, ale tak přece no, asi bude hrát častěji, no ty vole. no, určitě, to určitě. Jež Morata, Griezmann, on. Mě mm. tam Felix. Hm? Mm? Odešel i ten, ještě ten jeden útočník, co do... Jo. Takže Depa je pozice, asi celkom fajn, minutař asi těž přijde. Takže... Pro, pro, Depa je to samozřejmě skvělý rozhodnutí, protože bude hrát pravidelně, někdy z lavičky, někdy v základu, ale bude hrát pravidelně. Vlastně teďka odešel i Felix, takže další konkurence mu odešla. A atleti už nehrajou evropské poháry, proto takhle vlastně všechny pustili, že jo. Mm -hmm. A vlastně mají tam na dva, dva posty tři hráče, takže... A teoreticky ten Karasko tam ještě může zahrát v útoku, že jo? Marcos Jurente. No, takže oni tam jako ty možnosti Korea. mají, ale zase jich postili... Jo, Tam, tam... Víš. Jo, a oni tam klasicky vždycky mají šest útočníků a dají dva goly za sezónu. Mm. A co vravíš na ty... Tie... Jak se to pověje. Mm. Čo silnější je reči o odchodě Simeoneho. To už se já, zdá, je, že to mají já, hotová věc prostě. Já upřímně bych si to hodně přál. Já bych si to hodně přál. Já bych chtěl, aby Atletico bylo silný, aby Atletico hrál fotbal, protože je to klub, který má finance, já vím, že mají taky nějaký finanční problémy, ale na druhou stranu je to klub, který je schopný za hráče zaplatit hodně peněz. A jo? je to klub, který má potenciál být fakt top. Prostě já, ale já, já jsem upřímně, já měl atletiku jednu dobu hrozně rád. Takovou tu dobu, kdy, kdy Simeone v uvozovkách Kým tam začínal. Vyskočili hore vtedy. Jo, jo, vyskočili a najednou tam trápili tu to, tu Barsu ten Real, který byli ce, celou dekádu prostě na topu a najednou tam bylo atletiko, který kousalo. Atletiko, který v lize mistrů, uh, tam se dostal do finále a tak dále. A byl to hrozně jako hezký příběh, všechno bylo to taky nový, ale a v tu chvíli mi vlastně nevadilo, že nehrajou fotbal, protože já jsem se na něj nedíval v lize. A v té zemi jako si říkám, jo, tak jsou malý tým, tak v pohodě, ale teďka, jak už oni nakupovali za rance, platy mají tam brutální, tak si říkám, prostě z nich se stal velký klub, který jako nechce hrát fotbal. Takže já si říkám, že ty hráči tam fakt mají potenciál a že s jiným trenérem by to bylo mnohem koukatelnější a já upřímně bych si to přál. A myslíš si, že ta zmena stylu, že kolik je tam Simeone? 10? Myslím, že jo, myslím, že snad 9. Možná je delší jako 10. No. Počkej, já se podívat, Že to nezanechá jako nějakou stopu na tom týme? Protože on byl ten, který je vytiahol, on byl ten, který je dostal na ten vrchol, on byl ten, který tam vyhrál nějaký titul a vtípil hráčům nějakou filozofiu, ten už mají v sebe, to DNA. A zase přijde změna. Jo, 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 jakože... Může přijít že... Zendrike, ale může být takové Conte, hej, ale... No jasně, ale já si říkám, že ta změna by mohla být jako pozitivní, tak jako víš, že... atliko momentálně jako není dobrý a víš, že když se podíváš na tu konkurenci v lalize, tak oni jako neskončí osmý, když odejde Simeone. A víš, že teďka jsou čtvrtý, OK, to samozřejmě není žádná tragédie, ale... Víš, jakože, potom je ten kádr má prostě větší potenciál, fakt jako tam minimálně bejt jasně třetí a nestráce tady v půlce sezóny sedm budu na sousedat, ty vole. Víš, jakože to mnohem... co dělá pro Simeoneho? Ty vole, to, vůbec Lebo je, to jako. je to prostě velký manažerské mino... Inter, kámo, asi... Inter je možnost, podle mě. On hrál i v Interu, že jo? Věříš si já... představit, jako dává Inter 20 milionů Simeonemu? Dávali kontemu velký prachy. Jo, ale nevím, či Contému ještě stále ty prachy nedávají. Oni se asi v zámě dohodli. Mm -hmm. jako, jako nevím, na druhou stranu já si myslím, že Simeone má budoucnost jenom v Itálii. Já si nemyslím, že, že by Simeone přišel do Premier League a byl schopný vyhrát titul. S tím jeho stylem fotbalu. Mm. Já mu v té dlouhodobí, z... já, já, říkám, on může vyhrát ligu mistru. To je klidně možný. Nevěřím tomu, že by přišel do Premier League a byl schopný vyhrát titul. V Itálii úplně v pohodě. Ako Itálie pre Conteho, no. Či pre Simoneho asi. To je ideální meč. je fakt ideální meč tam, no. Asi ano. Takže Conte do Atletika. Simone do Interu. No já jsem spíš, že Enrique do Atletika, jeho bych tam viděl radši. Mě jsi Conteho? Mm, radši. Já bych chtěl vidět úplně změnu toho herního stylu. Jako jasně, Conte je ideální meč, co se týče navázání práce na Simeoneho, ale taky je samozřejmě jako na Conteho fotbal se dá koukat mnohem víc, ale tak je to dost defensivní. Tak věš to, Interi například, věš, když hrál, prostě, jakože hrál dobře, dával veda gólu, věš. Ne, to určitě, to určitě. Ale já bych tam, já bych chtěl vidět tam to Enriqueho asi. A potom čas s kontem? když robíme také 3D šachy. Nevím, bude hmm? do Chelsea zpátky. Ale do Chelsea nepůjde. Ne, ne, nevím, nevím, nevím momentálně, no. Hmm? Ono se to vždycky tak jako vykrystalizuje. To je asi pravda, no. Že jednoducho... Hmm. Nevím, no. Conte, Conte. Do Juventusu. Či? No. Ty vole, chudá konte, ale jo, no. A to se mělo dobré prostředě. Druhá liga. Tak jako nebudou v druhé lize, že jo, ale... No. Myslíš, že Len ještě tam, mí. tam pokračuje furt to šetření, nebo? Uh, no... Já jsem si to dneska studoval, když máme no. naplánovaný podcast o Juventuse. Aha. A tam je dost důležité povedať, že ono se to nezdá, ale ...teraz řešíme Juventus odpočet 15 bodů... Mm -hmm. ...ale klidně dva měsíce... ...můžeme řešit Neapol... ...15 bodů. Jak to? No, tak oni jsou těž podozriví. Kámo, představa, že Neapol... ...v té nejlepší sezóně, kdy konečně můžou vyhrát titul... ...by jim vzali body. Tam to nějak je taky jednoduché, no. Tam je toho viacej. Kámo, je to, když to všem má vyhrát, to Mourinho. Ako oni už raz byli zbaveni viny... Uh a Inter a, a Juventus, či Inter, pardon, a Napoli a Juventus, len teraz tam přišel nový prokurátor, ten sa do toho opäť oprel. A pamätáme si napríklad e, Kauzu o Hm? Hmm? Mm, Neviem, co myslíš. No tak víš, ako, tak oni jsou vlastně Juventus e, šetrení za to, že vlastne nadhodnocovali tých hráčov, aj keď je sporné, že vlastne kto a čo posudzuje cenu hráča. No Hey, že proč má stať mudrik 100 milionů, víš, akože že to prestrel. No, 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 chápu. No a tak tam se vlastně posuduje to, že oni vlastně kapitalové výdavky tak šetrili, že vymenili Pianiča s Arturom. To no jasně, ale, ale co si to jednoznačně, ale tam to bylo jako do očí bící jako naprosto jednoznačný, jako No, a to, to je. A, to, a v čem je vlastně... podobný Osimhen, ale? Osim Osimhen sa tiež rieši skrz to Lil, že oni tam mali finanční problémy alebo něco, A nevím, či tam se těžně nerobila nějaká výmena alebo něco také, to už si nepamätám. ale mám, mám, pocit, že to bolo, já mám, pocit, že to byl ja mám pocit, že to byl prostě čistý díl, že Osimhen za ranec, ale že dol nikdo nešel. Problémový má byť údajně aj Spinazola s Pelegrinim, výmena, to je AS Mhm. Mm takže tých A Pellegrini šel kam? Uh, Pellegrini taj... to je ten uh, ale Beck Pellegrini. Já vím, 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 ale ten šel Tohoto kam? To bylo vtedy UV, Juve UV? Ice Dream. Aha, jo, jo, jo. Uh -huh. Takže tam nájdeme velmi velá věcí. Hmm. Já no. nevím, no jakože ten ten uh, co se týče tý výměny ta Barsa versus Juve, tak tam je to jako jasný. Na druhou stranu by ale za to měl, ale vyšetřovat prostě i Barcu, že jo? Jako jestli víš, jak to je. A otázka ale jestli je, jestli to bylo za tohle. To je no? italiansko. Já vím, no. Ale oni jsou reálně jsou sami proti sobě. Když mm -hmm. tohle vyšetřují, víš, že prostě reálně jsou sami proti sobě, no. Uh, Kamil, nevím, či úplně jsem mimo, lebo já ja jsem si to fakt celý čas studoval a právě to má být uh, velkým problémem, že vlastně ty, keď hráča predáš za velké peníze tak si ho vlastně může účtovnice do účtovnictva celou tu sumu naraz. Hej, čiže oni si můžou do účtovnictva, předali jsme pianiče za 60, tak si to dají do účtovnictva naraz. Hej, ten zisk zpredaja. Ale ako náhle hráča uh, kúpia, tak ho odpisují. Čiže vlastně oni si odpisali 60 milionů, nebo připisali 60 milionů za, jako... Uh, predaj, napríklad vymyslím si 60 miliónov, ale nákup si odpisujú po kontraktu. To je vlastně to, čo robí Todd Belly teda, že nafukuje ten kontrakt. Čiže suma sumárov, 60 a 80 5, tak si odpísali iba 12, 13, 15 miliónov, chápeš? A tam ide práve o to, že vlastne na tých kapitálových výdavkoch, alebo ako sa to kapitálové zisky, to už je viac o ekonomike, hmm. vlastně oklamali. Samozrejme, je tam viacej tých obvinění, ale údajně se vlastně spúšťa, alebo se spustí i vyšetřování voči ostatním týmům. Je ja to vám vypísané. Prokurátor Chine, alebo Číne, nevím jak se to vyslovuje, si vyzval dokumenty z vyšetrovania falošného účtovnictva týkajícího se De Laurentisa a prestupu Osimhena, kde chce zkoumat podozrivý kapitálový zisk. Pri vyšetrovaní kapitálových zisků mohou být ohrozené i kluby AS Rimáce, Miláno rovnako tak aj Sassuolo a Atalanta. Milano kvůli výmene Caldara Bonucci a Rím kvůli Pellegrini Spinazola. vypočutí bude 22. februára. Jo, jinak, Takže... ještě, ještě k té kauze Osimhen, tak píše tady Rado do četu, že Dolil šel záhodně. čekám teďka ještě na cenu nějaký brankář, který se jmenuje Luigi Ligu, Liguiori a mm -hmm. ještě nějaký křídlo z Neapole Dolil. A... Já se teďka ptám právě za kolik šli, ale napiš mi rádo, když tak dočetu tady na Discordu za kolik šli. Tyhle hráči, protože to by mě zajímalo, by bylo zajímavý, že ve finále by ten 8 hentera nebyl reálně za 80. No Kamil, jako ty ještě vravíš, že ty si čítal, že na papíry mal peg a dostával 10, samozřejmě i to je možno pravda, ale kde tam vlastně i o ty výjmeny těch hráčů, že to tam nie, nie je v pořádku. ale možno tam toho je viacej, takže to já nevím co všetko, ale... No ale je tam teď, tady píše, že nějaký Lugiori Lu pravý křídlo tam šel za 4 miliony, z Neapole do Lille a Karzenis nějaký golman za 5 mega. No, dohromady teda jenom 9 milionů euro, což je ale samozřejmě hovno, že jo? Ale že to byli nějaký neznámí hráči, nevím, ale to asi není nic na vyšetřování, že tohle to už bychom se fakt dostali do situace, kdyby se musel tady zkoumat každý přestup, to už mi přijde jako blbost. Mhm. Mm že ten, že ten pianič Artur to byl fakt do, do nebe volající. Všichni věděli, že mají finanční problémy, a oni si takhle prostě jednoduše vypomohli. No. Len tam je to fakt ta otázka, že kdo alebo co udává tu cenu? Proč je Mudrik za to v pohodě? Hmm. Je to iba přímá koupání, je to žádná výmena, ale hmm. je to celé zajímavé. No, hmm. no a jako to je, no. Každopádně, posuňme se teda na kakpa. Co ty vravíš na jeho výkony? Hmm. Tak zatím nic, že jo? Jako, že zatím prostě vygumovaný uh, úplně, no. Ale já bych to neházel vůbec na něj. Já si nemyslím, že to je tím stylem, že, že Chakpo je špatný fotbalista, špatný přestup, že, že on by byl nějak tragický. Hmm. Zatím prostě neviditelný, vůbec do ničeho se nedostane, ale prostě obecně Liverpool jako má, má problémy v té ofenzí, oni se nejsou schopni jako nic vytvořit, jo, a potom nebude obcházet 6 hráčů, víš co. Takže zatím je to samozřejmě zklamání, ale za mě je to ovlivněný nejenom jim, ale obecně jako celou hrou Liverpoolu. No jasné. A keby Tyž si máš vybrat? No. Nunez no alebo Chakpo? Zatím tak zatím víc předvedl Nunes, to je jasný, že jo? Mm. Tak jak zatím nic nepředvedl, odehrál hrál kolik tři zápasy zatím? No jasné. Jako nic, jako samozřejmě Nuněs má víc takových těch meme momentů, že tady zahodí v obrovskou šanci, tady prostě kopne do míče, takže, takže kopne spíš do drnu než do něj, ale potom on prostě dává gól, on reálně nemá špatný čísla, my kdybychom se podívali, tak budeme hodně překvapený, kdo má méně gólů jak Nuněs letos. No jasné. Jako jednoznačně budeme překvapený. Tak co myslíš? Byla to chyba? Koupit chakpa a privě záložníka? Na to, na to, co no, se děje v Liverpoolu jako když, se, když, se, na to podíváš takhle, tak to určitě byla chyba, to ti musí říct každý fanoušek, protože problém byl uprostřed zálohy. Jo, problém byl, a chakpo z mýho pohledu, přišel kvůli tomu, že se zranil Dias na tři měsíce. To, já jsem říkal už, když přišel a za mě to byl důvod, proč by on přišel. Protože se klub bál, že uh, bez uh, bez Diaze tam nebude tolik hráčů v ofenzíve, no. Ale mm. za mě prostě priorita měl být jednoznačně střední záložník a ten prostě nepřišel, že jo. Je to pravda, no. Takže tak. Mm. Rado nám píše, že pozeral na transfer marketi, že ten Lee mal hodnotu 75 000 v čase prestupu ale Lille posal o 4 mega. Ale za samozřejmě transfer ale nemůžeme brát jako nějakou úplně že hodnotu. práve. no. Ale zase když se 5 tisíc za 4 miliony, tak to jako je trošku průsrno. No jako je to trošku rozdíl. No ale zase víš, že je to 9 milionů tady. Otázka je, jestli to je něco, co by se jako mělo... Tak tam zase je o percenta, víš, že keď... Jo, jo. No. A otázka víš, tak to v tom případě, vole, můžeš falšovat transfer market, chápeš, že... To se stačí s někým dovolit na transfer marketu, dát mu peníze, vole, on trošku vyžene tu cenu nenápadně a pak přesto víš, že jako... Ale z... není žádný oficiální zdroj, to je, to je ten problém, no. no. to není žádný jako oficiální zdroj, to je prostě parta lidí, kteří udělali web a super projekt, který funguje a všichni ho začali používat, že jo. A teďka momentálně se podle toho jako určitě určuje cena hráčů. Mhm. Mm Jo, jako to souhlasím, Kamil, Kamil tady právě píše, že uh, že pro Lil je 9 mega jako hodně, to určitě jo, to je jasný, ale obecně třeba pro Neapol ne, nebo takhle spíš to beru v poměru toho, že 9 versus, versus těch 80, takže ve finále kolik, jako dobrý, že Osimhen by stál teda kolik, 70? No, jako co by to bylo za, za změnu, no, jako nic úplně extra, no. Ne, to podle mě by se tak moc nezměnilo pro, jestli by stalo 80 nebo 70, no. Každopádně můžeme přejít na další tému a to je vlastně Everton. Everton v současnosti zvažuje, ako naložit s Gordonom, potom tom, čo sa o jeho prestup v tomto prestupáku zaujímalo viacero jeho konkurentov v Premier League. Samotný 21-ročný krídelník bol pred Vianocami blízko k o predložení zmluvy uh s Liverpoolským tímom. Tie však boli zastavené. V dokonce dokonca odmietol ponuku Chelsea vo výške 45 miliónov liber. Špekulácie o Gordonovom odchode mimochodom podporuje skutočnosť, že The Toffees sa už údajně dohodli na prestupe Danjumu z Villarealu. Je to hostování. Je to hostovanie. Je to hostování, okay. hostování bez obce. OK. Tak hostovanie bez obcie. Co ty, Anthony Gordon? 60 milionů milo leto. Nevím, totální overhype hráč, to, je, to byla klasická Solankého přirážka, akorát to, ho, mu to přidali třikrát. No. Já jsem nechápal, že proč Chelsea jako to robí. Vůbec, vůbec jsem tomu nerozuměl. A zpětně se ukazuje, že to jako bylo správný, že jo? Jako nevím, asi jako talent to musí být, když je v prvním týmu jako Evertonu, v jako mladém věku asi jo, ale je to prostě talent, který možná se prosadí, možná ne a v tom Evertonu jako nic nedokázal a potom měl jít za to, tak to pro mě byl úplný šok, no já jsem to nechápal vůbec. Mm. Takže uvidíme, jako zase on asi nepůjde jako za 10 jo, ale, ale určitě to nebude žádná astronomická částka, no a určitě to, se to nevyrovná 45, který v létě odmítli, jako. To asi ne, no. Jsem si teďka říkal, že 45 sakra měli přijmout, no. No, a nám i Frankyho Lamparda, už je to Ofiko, vlastně během hmm. podcastu, sa to udělalo bo těsně před podcastom, Tak jako ty vnímáš účinkovaně Franka Lamparda ve Vertoně a čovíš mm, nějaké no, no, jako takhle, co se týče jeho odvolání, tak to je očekávaný. Já už jsem čekal, že to stane dřív. Dává to smysl, že ho odvolali. Já jsem teda čekal, že už před mistrovstvím půjde pryč nějak to tam ještě udržel, ale jinak e, samozřejmě zasloužený vyhazov e, nic tam prakticky nepředved a v Chelsea zpětně vidí, že to byl dobrý tah, že ho vyhodili. Mhm. Mm Já bych jsem asi ještě kriticky nebol. tak kriticky nebyl. Na Lamparda. Samozřejmě tak. to, že ho vyhodil, se asi očekávalo. Ne, tak jako může být kriticky, víš. Tak jako vyhodíte Vnoducho... z Evertonu? No, však... Ale toto, tak sa pozdíme, ten Everton. Jak to myslíš? No, Lampard si vybral to najhoršie most, ktorého mohl ísť. Proč? Mostov v rozklade, v rozpade, ako zpětně hodnotiť. Ja už si čo som rozprával, keď tam prichádzal. Asi som sa tešil, že to uvidíme, že či to nakopne, alebo nenakopne, ale Vigo nedostal žiadny finančný support. Dva roky, Everton. Protože oni kupovali preplácali zbytočných hráčov, nakupovali extrémně zle, potom zjistili, že existuje něco jako finančná fair play <laughs> a kdo tam přišel za dva roky? Mm. Nikto. Absolutně nikto. Normální, poriadný futbalista. Mm. A když to aj teraz, uh, nevím, Sausen to nakoupil, z někoho koupil, Leeds koupil a každý tým vlastně z té spodní části nakupuje, tak Everton OK zobral Danjumu na hostování, nějak se jim to podarilo, mimochodem Danjuma ani nemá dobrou formu. Neurobí absolutně nič na prestupáku a bude samozřejmě musieť na to, že to nějakou ukopu, Ale každý posilňuje dole. Hmm? A Everton ducho, finančné fair play. A právě o to víc je úplný úleď, že odmítli 45 milionů hráče, který ho ani nepotřebovali. No jasně. V létě, protože ty peníze mohli investovat, jo. No a nehovoriac o tom, že dneska je ještě byč také dost zaujímavé, Zajímavá správa, ale vlastně včera po zápase, Kedy sa se ho pýtali vlastně majitele klubu, pána Moširiho, to je nějaký egyptský multimilionár ob, akože na budoucnost Frankyho. A Boris povedal, že on o tom nerozhoduje. To bylo také, že čo, vieš, <laughs> jakože majitel klubu nerozhoduje, alebo nemá slovo, že to nebude jeho decision, povedal do slova. Čo je tiež dosť zaujímavé. do toho a Evertonu sa hrozne proti němu búria. A proti celému Evertonu se vlastně búria. Čiže Frank určitě mohl odvízt lepší robotu, ale Everton je jedna velká píčovina. Ne, to je jako jednoznačně, ale na druhou stranu, ty i tak musíš s tím týmem udělat nějaký progres a on prostě žádný neudělal. Jako já s tím souhlasím, jenom vravím, že. Ne, ne, jako ten tým není, to aby byl na 19. místě. Jako se to možnost zdáno. To jo, ale ne, nemůžeš s tím se stoupit prostě já, ne, já neříkám, že měl hrát poháry, ale prostě určitě s tím týmem to není tým, který by měl sestupovat. I když mu tam nikoho nepřivedli. Mm -hmm. takže, takže tak, ale Lampard určitě dostane další šanci. Je to Angličan, je to uh, legenda, jako co se týče jeho fotbalové kariéry, takže on určitě dostane jako další možnosti. Toho bych se nebál. Otázka, že v aké no? To už je druhá věc. Hmm. Smutné. Hmm, lehce. Ale tak co. Franky, franky, tak. no jo. Taky je fotbal, no. Hmm. Jdem poslední toho toho škriňára? Jo. Oh. Tak v posledních dnech zeslují informace o tom, že by Milan Škreniár měl přestoupit z Interu Milán do Paříže. V Paříži by přitom na něj čekal tučný podpisový bonus ve výši 95 milionů euro, který by tak doplnil kontrakt v hodnotě 9 milionů euro za sezonu. 9, 9 milionů euro není zas tak hodně jako. 200 tisíc skoro. Hmm. Čekal jsem, že Děma. to bude trošku víc, no, jakože... Já tak jsem když... o 12. Já právě jsem čekal, že to bude 10-11, no, něco takového. Jako, ale zase to možná i, že v tom je ten bonus, že když, když dostane 25 ještě bonus, že jo, tak to jako je, to máš jako další... Já jsem začítal o menším mě těch 25 přijde hrozně vela. Aha. No, ale je to jako ranec, no, takže jako určitě ze strany škriňára to dává smysl. Totálný Fi Finančně smysl. i fotbalově, takže... To takže mě... let's go. To mi jednoducho ně o čom. Hm, si s Neymarem, s Mbappem, uvidíme si i s Messim. Možná i s Messim, každý rok Liga majstrov, každý rok trofej. Jo, a reálně v té lize mistrů, že to není, že se tam dostaneš a hrají skupiny jako Inter, ale reálně máš ambici to vyhrát. Já neříkám, že to vyhrávají každý rok, dokonce to ještě nevyhráli ani jednou, ale minimálně se dostávají v těch vyřazovacích bojích dál. Je to pravda. Samozřejmě, jo, minulý rok vypadli z, v osmi finále s Realem, letos možná třeba taky s Bayernem, ale to jsou prostě top kluby a tam prostě buď vypadne jeden, jeden, top klub nebo druhý. Takže, to ale určitě, no. jo, to se stane, ale určitě tam nebudou vypadávat s, ně s nějakýma nějakým joudama jak Interno. no. Ako Páriž bude, no, tak minulý rok vypadal Inter s Liverpoolem, takže. <laughs> jo, jako, jasně, ale to se jako měli tu, tu skupinu. Teraz mají Spurs, myslím. Či? No, myslím, myslím, že jo. Myslím, že no, a teďka, o, teďka otázka, víš, jako že dokážu se dostat dál a tak dále, ale nebo takhle, když to zhodnotíme, minimálně o, Paříž má větší potenciál vyhrát Ligu mistrů Inter, takhle. Tak to je jasné, ale nezabudujeme ani na to, že jaké jsou aktuálně vlastně, jaké je situace v obraně PSG, že? že jednoducho je tam Markinho s Kimpembe, mm -hmm. Uh, to je dvojica, povedzme so stálym miestom, aj keď niektoré ich výkony samozrejme tiež nie sú úplne ideálne. na troch stopérov, Ramos zřejmě odíde. A hmm. uh, aj keby tam bol, tak asi je posaditelný. Určitě. Je tam Muki, ale čo je nějaká asi alternativa, hlavne za Hakimiho, ale tiež vie toho pravého stopéra. No a Decit, Tam jednoducho on oh, má jasné miesto v základe. No to je jasný, to je určite ako no. Tam jednoducho ani něje o čom, že? Tam, jako ta že... změna na ty tři stopery tomu hrozně pomohla. Tam jednoducho ani nemáš jako že nějaké mínus, co se týká toho, že proč ne do -že. No jediný mínus tam je, že kdyby se změnilo rozestavení na na čtyři obránce. Pak by měl ten základ jako složitej, no. Furt šance se jako hrát v základu, ale měl by to jako potom složitý se dostat přes, přes Kimpembeho. Já si nemyslím. Posadil by ho. Jako je to, je to samozřejmě možný, no. Žádná sláva k mm. no? no. No a ještě to jsem chcel vlastně, že okrem samozřejmě PSG, no. tam stále ještě může vstoupit někdo jiný. Taková Chelsea. Hmm, Chelsea si nemyslím. Proč? tam by, Koho tam tu, mají? Tak je, já vím, že ty jako Silva jako už je starý, ale jako... A no možná ani prodlouží kontrakt? To si myslím, že jako prodlouží a právě si říkám, že... No bo takhle, kdyby Tiago Silva skončil, tak je to něco jiného, OK. Ale ty vole, nejsem si, jako nemyslím si, že by Chelsea posadila Tiago Silvu. Jako za mě nemají absolutně žádný důvod, ten bude skvěle. Já vím, že je jako staré a čistě, když se pojáš na věk, tak dává to smysl a s ohledem do budoucna kontrakt. to jednoznačně dává On smysl. Chápu, kontrakt. no jasně, to se samozřejmě může stát, no. A potom, ti tam ostane Badiašile. Který je výborný. Dobré, zatěl. Škriňar, no, škrinjar, je tam ještě není. Šalobach. Hmm. Fofana. Hmm. A Akulibali. No, tak jakože Kulibali, OK, a tak ktorý z nich je konkurenci pre Škriňara? Jako Fofana, pokud je zdravý, tak je skvělý, ale samozřejmě Škriňár je lepší, to je jasný. No, takže jako hrál by tam samozřejmě v základu a pokud by neprodloužil Tiago jako Sala, protože oni už hrajou na dva stopery teďka, že jo? Hmm, jako by to bylo trošku už také, ne, yeah, ale <laughs> Jo, a na druhou stranu, proč by si chodil do čeho zjít, když, když, můžeš být v Paříži, to taky je za mě. No, dopustání. to je pravda, víš, v no. Takže... A no, samozřejmě Barcelona. To už je zase něco jiného, no, já si myslím, že jako vábení Barcelony by to mohlo být jako taky silný, no. Tam samozřejmě mu nedají takový finance, ale taky jasný místo v základu. A zároveň prostě radši hraješ v Barceloně, než v Paříži. Hmm, až tak to vidíš, ale za situácia v Barceloně, platové podmínky nebudou až také dobré? To ne, ale ten tým je za mě hodně dobrý. A ty si myslíš, že by tam hrál skôr, skôr v Barse jako v, jako v Chelsea? Mm, jako proč by neměl hrát v Barse? Nevím. Konde, Araujo. No, kunde hraje pravýho beka. A... Tak ale rád se, že přijde pravý bek. Jo, asi jako jo, ale za mě je škriňár lepší jak Araucho a je minimálně na stejný úrovni jako spíš bych jako, si vybral radši škliněra, takže jako minimálně na stejné úrovni. A já osobně by, by mě jako spíš i překvapilo, kdyby tam jako nehrál v základu v Barceloně. Za mě by určitě hrál v základu. Ale samozřejmě horší platové podmínky. Na druhou stranu. Horší platové podmínky, ale na druhou, na druhou stranu tam máš i ty marketingové věci. Že víš, že on, když bude v Barceloně, tak. Prostě víš, že Instagram, reklamy a tak dále, spolupráce. A já jsem i s Kamilom, že Arauch je odchovaně, což to se v Barce velmi cení. Jo, to souhlasím. Ale to je jedno, tak vyhrál hrál s Arauchem. Ale podle mě jako je, by byl určený nejlepší stoper Barcelony, takhle to řeknu. No, za mě těžno. Takže já bych se tam vůbec nebál. A já bych ho jako, když už by, bych si měl vybrat, tak radši bych ho viděl v Barceloně teda. Ale já samozřejmě... Měže. Proč radši v PS, Nevím. Já radši v Barceloně, protože skrz jako jeho ví, že nějaká celosvětová publicita a tak dále, ta Paříž je přece jenom ještě... Není to prostě na taký úrovni, že, že když přijdeš do Barcelony, tak automaticky prostě ti vyskočí sociální sítě, spolupráce a tak dále všechno. Ako možno. A víš, je to takový, že seš prostě zajištěný i potom, víš, že jakože když hraješ tý bars. A když tam samozřejmě hraješ dobře a dlouho, že jo, to je jasný. Hmm, já už jsem tak nastavený, že Paříž alebo nic. Jo, Paříž dává smysl jako jednoznačně, to jako není o čem. Ale když už byla na výběry ta Barsa, tak já bych preferoval Barsu. Královský velkoklub. <laughs> hmm? Co s tím má společného reál? Tak, já jsem radši Královský velkoklub. Já nevím, je to asi jedno, já jsem radši oba dva než Paříž. No, to hovorí, fan, to hovorí člověk, co prostě fandí Parížu v každé lize maestro. No ale jedna věc je, komu fandíš a druhá věc je, kam bys šel jako fotbalista. Aha. Jakože já Paříži přeju, protože mám rán Bapého, že jo. Ale kdybych si měl vybrat jako fotbalista, tak určitě nejdu do Paříže a jdu radši do Real nebo do, do Barsi, to je jasný jako. Okay. Ty ne, ty bys šel radši do Paříže. Tak vzhledem na tu situaci, na těch stopé a tak, tak lepší situace je v Paříži. Jo, sádnice. to, je, no to určitě je to, jako s tím souhlasím. Ale je, jako podstatně lepší. A ty mě jsem nějak spochybnil. Ne, ale kvality, kouke, že by jo, teď, teďka. Neměl posadit Kondeho, ale něco, jas, Ale jasně, ale teďka hrajou na tři a když budou hrát na čtyři, tak ta situace bude úplně stejná. Bude muset posadit buď Kimpembeho, nebo Kundeho, nebo Araucha. Za mě všechny tři by měl posadit. No jasné, ale víme, že aktuálně hrají na troch, no. A zřejmě budou i na jo, jo sezóně jo, tak hrát, takže tam je to úplně, že ideál, bude tam mať vedle sebe ještě toho Hakimiho blázna, takže možná i s Bapem se s kamaráti, věš, Kriňar, no a no tak. Možná se s Bapem s kamaráti. <laughs> Bape už tu dobu bude v United dávno, takže s ním si nezahraje. Ty a ten Rune ho bude kaučovat. Ty, ty, to bude jazda. jedna, pojď další to. Vlastně už máme YouTube, že jo? No, protože jsem se to už kdyňá na trošku ještě rozobrať. Ok. Dobrý, tak jo, takže my děkujeme všem, kteří poslouchali tady na YouTube, uh, doufám, že se vám to líbilo a Velko, co my ještě budeme probírat teda na Heroes, tam máme za další témata. Anthonyho, to bude jazda, hmm. Mudrika, jeho debut, Mukoka, j který utočí na Manchester United, a potom máme nějaké otázky. A vidíme, či se ještě něčeho o futbalovém osvětění nestane Během ty následující hodinky. Okay. Asi áno. Ok, ok, ok. Tak jo, tak děkujeme všem, kdo jste koukali. Budeme rádi, když se k nám připojíte, nebo respektive s náma připojíte na naše Hero Hero, kde jak jsme říkali na začátku, nahráváme podcasty v předstihu, některý live tady na Discordu. Utočíme A... na tristou za chvíli. Utočíme na 300 lidí, máme tam teďka nějakých 280 něco. Takže budeme rádi, když se tam taky připojíte a brzo nás už bude 300. Takže tak, mějte se krásně, jdeme na Užijte zbytek dne. Papa. Ahoj.